Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u sledování deníku z jihovýchodní Moravy. Městu Veselí nad Moravou není lhostejný stav mostů. Radnice proto plánuje rekonstrukci toho Zarazického, který spojuje břehy řeky Moravy. Město si v minulých letech nechalo zpracovat pasport všech mostů, mostků a propustků. Radnice dokument v minulém roce zrevidovala. Některé ty mosty, nebo respektive spíš mostky a propustky, jsou sice v aglomeraci města Veselí, nicméně nejsou na pozemcích, které vlastní město Veselí, takže tam se jedná teď o zjištění vlastníků. Na území města je i most v Zarazicích, který spojuje břehy řeky Moravy. Jeho stav je však nevyhovující. Na místě stojí od roku 2000 a jedná se o vyřazený most Českých drah, který město zakoupilo. A protože Státní fond dopravní infrastruktury vypsal dotační titul, který se týká místních komunikací a v křížení s nadřazenými komunikacemi, to znamená buď to s komunikacemi první třídy, nebo se železnicí, anebo i s vodní cestou, tak jsme zpracovali projekt, který je rozdělen na dvě části. První část projektu se týká statických a druhá povrchových oprav. Rekonstrukce 63 metrů dlouhého a 7 metrů vysokého mostu vyjde na zhruba 7 milionů korun. Ten dotační titul v případě oprav mostu může být až do výše 100% té částky požadované. Takže předložili jsme v termínu tento projekt. Uvidíme, jak se k nám Fond dopravní infrastruktury zachová. Město věří, že s projektem uspěje. Kdyby schválení dotace proběhlo dle plánu, radnice by následně zahájila výběrové řízení na zhotovitele. Město Uherský Brod zahájí v měsíci dubnu rekonstrukci ulice Na Chmelnici. Ta se bude týkat nejen povrchu vozovky, ale také parkovacích míst, chodníků i zastávek. Už od roku 2016 město průběžně realizuje celkovou rekonstrukci ulice Na Chmelnici. Ta byla postupně rozdělena do několika etap. Poslední úsek má celkem 295 metrů a dojde zde ke kompletní výměně povrchu vozovky. Součástí toho bude i modernizace dvou autobusových zastávek. Také chceme bezbariérově přístupnit chodník ke třetí základní škole a chceme nasvětlit také přechody pro chodce. Dále dojde k vybudování podélného parkovacího stání z vegetační betonové dlažby a výsadbě zeleně. Důvodem k opravám je především nevyhovující stav vozovky, na který upozornili sami občané. Taktéž jsme zjistili to, že auta zde jezdí rychle a my jsme proto řešili a hledali takové řešení, které zároveň umožní i zpomalení jakoby té jízdy těch automobilů. A samozřejmě máme tam novou lokalitu nad zámkem a i ten přísun těch aut se zvýšil. Celková výše nákladů činí 7 milionů korun. K předpokládanému zahájení rekonstrukce dojde v měsíci dubnu a potrvá až do konce července. Na střední škole průmyslové, hotelové a zdravotnické v Uherském Hradišti proběhl už 23. ročník středoškolské odborné činnosti. Do okresního kola postoupilo celkem 6 prací. SOČ neboli středoškolská odborná činnost je soutěž, kterou organizuje ministerstvo školství už po 41. V Uherskohradišťské střední škole průmyslové, hotelové a zdravotnické proběhl 23. ročník této soutěže. Studenti tentokrát mezi sebou bojovali v 5 kategoriích. Nás samozřejmě zajímají kategorie pro technické obory, zdravotnictví, ekonomiku, popřípadě volnočasové aktivity, to znamená obory, kterými jsme se zabývali v letošním kole. Letos se do soutěže zapojilo 37 studentů, kteří představili celkem 14 prací. Mezi nejzajímavější v kategorii zdravotnictví patřila práce zaměřená na nemoc ledvin a dialýzu. Nechyběly ani zajímavé projekty v ekonomice nebo strojírenství. Například model jízdního kola a model drtiče palet, to znamená ekologický projekt. Studenti zde prezentovali také unikátní solární nabíječku powerbanky nebo větrnou elektrárnu. Do okresního kola nakonec postoupilo 6 prací. Tyto práce svým profilem, svým záběrem i časovou možností prezentace suplují maturitní zkoušku. Okresní i krajské kolo soutěže proběhne v dubnu. Jestli studenti střední školy průmyslové, hotelové a zdravotnické zabodují i tady, dostanou se na celostátní přehlídku, která se bude konat v červnu na Mendlově gymnáziu v Opavě. Krása ukrytá nejen v jehlicích. Právě takový název nese nejnovější výstava, která je nyní k vidění ve Vlastivědném muzeu v Kyjově. Její součástí byl také kurz pletení.
Upléct si svetr nebo dokonce šaty není tak jednoduché, jak by se na první pohled mohlo zdát. Přesvědčit se o tom mohli účastnice kurzu pletení ve vlastivědném muzeu v Kyjově. Konal se jako doprovodná akce výstavy věnované háčkovaným a pleteným výrobkům veselské rodačky Marie Sedláčkové. Když jsme tu výstavu instalovali, tak z popudu návštěvníků jsme se rozhodli udělat dva kurzy. Před měsícem jsme měli kurz háčkování a dneska máme kurz pletení. Jsou to kurzy pro úplné začátečníky, i když samozřejmě jsme hrozně rádi, že mezi nás chodí i lidé, kteří už mají nějaké zkušenosti i s háčkováním, i s pletením, takže nám pomáhají vlastně těm úplným začátečníkům. Během 4 hodin se účastnice kurzu naučili základy pletení, jako je zahájení úpletu, hladce a obratce. Zdatnější pletařky si také vyměňovaly zkušenosti s nejrůznějšími vzory. Naučí se začátky, odnesou si vzorníček a dokonce se nám teďka přišli pochlubit i ty, co se učili minulé háčkovat, úplný začátečnice, co už uháčkovali za ten měsíc. Takže to krásná odezva. Účastnice se rovněž naučili, jak správně vybrat přízy a poté ji udržet tak, aby byl úplet stále hezký. Mohli také obdivovat téměř 60 vystavených modelů, které je obklopovali a inspirovali. Všechny šaty jejich autorka Marie Sedláčková sama nosila. Pletení a háčkování bylo její vášní a ve spolupráci s návrhářkou Marií Zelenou pořádala dokonce módní přehlídky. Zajímavostí je, že velká část modelů na výstavě vznikla ve vlaku na trase Veselí nad Moravou Brno, kudy často jezdila. Prostory uherskohradišťské reduty zdobí desítky obrazů a plastik výtvarníka Přemysla Hájka. Tento místní rodák představil veřejnosti svá díla po více než 10 letech. Přemysl Hájek začal svou uměleckou dráhu v 70. letech studiem umělecké keramiky na Umprumce v Uherském Hradišti. Postupem času se však začal věnovat malbě a kresbě. Svá díla představil veřejnosti téměř po 15 letech. Další projekt ale zatím v plánu nemá. Neplánuju žádnou výstavu, věnuju se své reklamní agentuře, kterou mám, a tohleto, ty práce jsou vlastně, abych utekl, abych nezblbl v práci. Do tvorby přenáší jak smysl pro humor, tak nadsázku i hlubší myšlenky. Pozorný návštěvník si mohl všimnout opakujících se hudebních motivů či postav býka. K vidění byly zejména akrylové malby doplněné o kombinované techniky a plastiky. Ta výstava nese název, strašně zajímavý, tak jak je přema celý, a jmenuje se Na pohůdku. Proto i to zahájení je takové Na pohůdku. A co se týče těch obrazů, tak to je tvorba za posledních, řekněme, 15 let, ale jsou tady i takové perličky, které vznikly třeba před sametovou revolucí, to znamená v době, kdy Přema vystavoval v Paříži, v Rakousku nebo v Německu. Aby byla vernisáž doslova Na pohůdku, doplnila slavnostní atmosféru cimbálová muzika Ohnica. Výstava v prostorách uherskohradišťské reduty potrvá až do 1. května. V kavárně hodonínského kina Svět teď vystavují své práce děti z fotografického kroužku z Kobylí. Jejich snímky překvapují svou vyspělostí. Stydět by se za ně nemuseli ani dospělí fotografové. Zátiší z listy, hra stínů, neobvyklé portréty. Kavárnu kina Svět v Hodoníně teď zdobí výstava fotografií, které působí jako dílo zkušeného autora s bystrým okem. Nafotili je ale děti. Vystavuje tu 20 členů fotografického kroužku z Kobylí ve věku od 7 do 13 let. Pod vedením učitelky Lucie Novákové udělali za 3 roky existence kroužku značné pokroky. Mě samotnou baví strašně moc fotit a je to můj vášnivý koníček. A tím, že učím, jsem učitelka, tak mě tak nějak napadlo, že bych i tady tu vášeň mohla přenést na děti. Lucie Nováková děti pochopitelně při fotografování vede. Především jim dává témata a hledá pro ně inspiraci. Protože jen některé z nich mají digitální fotoaparát a většina používá mobilní telefon, učí se děti hlavně kreativnímu vidění, techniku příliš neprobírají. Já jsem taky sama překvapená teda. Já jim vždycky na začátku ukážu nějakou inspiraci jim ukážu a oni už se sami chytnou a kolikrát úplně zmizí, fotí a já ten výsledek vidím třeba až ke konci. Na historicky první výstavě kroužku se představilo všech 20 dětí a většina z nich spolu s rodiči také dorazila z Kobylí do hodonínského kina. Během vernisáže zahrála kapela V hnízdě rej, ve které účinkuje právě i vedoucí kroužku Lucie Nováková. Deník z jihovýchodní Moravy je u konce. Budu se těšit zase příště. Na shledanou.